Tohle je prostor Quiff X, speciální vysílání z Karlovarského filmového festivalu a mým hostem je herec a hudebník, muzikant, zpěvák Jiří Macháček. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den. Já musím začít trochu nevesele, nefilmově. Já jsem vás před pár týdny slyšel zpívat na pohřbu Libuše Šafránkové, kde jste zpívali Snadné je žít s kapelou, tak jako instrumentálně, velmi, velmi pietně. Jaký tohle byl pocit pro vás? No je to jako velmi nejednoduché tu písničku zpívat v nějakým takovýmhle, řeknu intimním vlastně v okamžiku, protože jsme se znali, znám se s členy té rodiny a vlastně navíc je to celý všechno, samozřejmě loučení s člověkem, ale celý je to všechno pod nějakým jako mediálním tlakem a celý je to, těžko by se to dalo k něčemu vlastně přirovnat, jo. Ale vlastně mi pomohlo dvě věci v tomhle tom přežít tuhletu těžkou chvilku. A to je to, že jsem věděl, že ta Libuška opravdu tu písničku měla ráda a že pro ní něco znamenala. A druhá věc, a to byla rada od Davida Vávry, zkušeného pohřebního mluvčího, který už mluvil na několika pohřbech. Jsem říkal, jak to můžeš jako dokázat, nebo jak to jako děláš, jako, jak to dáváš. A ten David mi říkal, já se vždycky snažím vlastně nekomunikovat moc s těma lidma, co jsou na tom pohřbu, ale vlastně se snažím komunikovat především s tím člověkem, s kterým se loučíme. Jako jo. Takže vlastně to je nějaký způsob asi vlastně, jak to přežít, ale zároveň je to přece něco, co patří k životu, ta smrt, že jo? A to rozloučení je vlastně taky součást nějakého životního procesu. No. Já musím říct, že ten text a ta nálada, jak důstojně jste to zvládli, že to vlastně na tom, že to bylo docela osvěžující, jestli se dá to slovo vůbec jako použít, protože to tam jako vlastně docela pěkně zafungovalo a mě napadlo, jestli ten text, když jste ho psal, jestli byste, teď když se na to díváte zpětně, jestli jste si třeba jako vůbec někdy představoval, že ta slova, tak jak tam zazní, která vlastně jsou jakoby metaforou toho všeho, že budou takhle někdy použita. No nevím, no je to ta písnička taková je, prostě vždycky byla, možná třeba v té takové rádio verzi nebo takové ty jako známé verzi, třeba se tak na první dojem třeba neukážou nějaký jiný vrstvy toho textu, který tam jsou, ale vlastně jsme to tak psali, co si já pamatuju před těma 25 lety, nebo kdy to bylo, že vlastně snadné je žít, když to vlastně všechno vychází a když to člověk všechno má. A jsem si říkal, tak co dáme do té poslední sloky, no. Tak prostě, když tě ten Bůh ještě nechá, no. Když tě ještě nechce si k sobě vzít, no. Takže to tak je, v té písni se to prostě asi schovaný je. No. Je pro vás teď snadné žít? Teď si povídáme, nic nás netrápí vlastně, řeším takový celkem běžný věci, tak... Znovu koncertujete, objíždíte republiku s Migen 21, v Praze jste hráli jinde, je tohle, chybilo vám to hodně, chybilo tato mezidobí, ve kterém jsme teď žili ten rok a půl, bylo to pro vás náročné? No, bylo to náročné především v tom, že člověk nevěděl, kam až to naroste a kde to má ten konečný limit a kde to skončí a jestli teda opravdu má dělat jako zásoby a zatloukat nějaký prostě okenice dřevem nebo co teda vlastně kde, kam až ten jakoby tu rezistenci si má člověk vystavit. Tenhle ten otazník byl jako vlastně... Myslím, asi jako nejsilnější jakoby důvodem té nejistoty, ale jinak to v období nějakého vnitřního klidu, takového přehodnocení všech těch hodnot vlastně byl zajímavý jako a celkem posuvný. Posuvný?
No, člověk se vlastně soustředil na tu práci víc, než by se soustředil normálně. My jsme psali písničky, já jsem psal texty na písničky a vlastně s vědomím toho, že ten svět je v nějaký transformaci takový, jako, tak to bylo vlastně svým způsobem i inspirativní. Inspirovalo vás to k tomu, že ty texty jsou možná tak trochu o tom, a vychází nové album na podzim, jestli se nepletu. Na podzim, no. Je to tak, máte venku ten první song, který už vyšel před pár měsíci, je to tam, je to tak? My jsme měli asi čtyři písničky vlastně hotový. Nicméně ta první, kterou myslím, tak ta je přece o tom, o stýkání se, poraďte mi, jak se jmenuje. Těsně vedle sebe. Těsně vedle sebe, ano, omlouvám se. Tak ta je přesně přece o tom, jakoby... Tam bych řekl, že vznikla úplně přesně před rokem, přesně v srpnu. Před rokem jsem já byl ve 14-denní karanténě na housebotu, sám, zavřený. S tím, že jsem pracoval na dvou písničkách a jedna z nich byla tadle. A po těch 14 dnech té karantény jsem šel na nějaký test a zjistil jsem, ten test samozřejmě vyšel pozitivní, jak to tak bývá, jako to, že paradoxně tak. Takže jsem šel na další 14 dnů tam zase na ten ozvod. Takže jsem tam prožil měsíc vlastně na takový samotce. A, ale jako na hezkém místě, jako s přístupem k informacím, nestrádal jsem nějak jako materiálně, ale byl jsem sám a tak si tak jako vlastně jsem si to užil, tu samotu, jako, no, takovým tvůrčím způsobem. No. Vy jste vystudoval práva, pomohla vám tohleto studium a to, že jste je vystudoval někdy v něčem, bylo vám to k něčemu? Já myslím, že jo. Jako, když v ohledu teda jako na to, co dělám, řekněme, že jsem teda písničkový textař třeba, nebo že pracuji se scénářema, tak vlastně ten rozbor toho slova, to je určitě něco, co ty práva člověku jako pomůžou v tom, jakoby jak analyzovat ten text třeba. To si myslím, že jako kdybych ty práva nestudoval, tak bych třeba tolik jako tímhletím nějak nevládnul. A nelitujete někdy toho, že jste se nestal právníkem, možná byste měl jednodušší život? Ne, nelituju. Já jsem to rozhodnutí bylo celkem jasně daný už ve druháku na těch právech, že to teda opravdu dělat nebudu. Ale tak zase je docela dobrý, že jste to dostudoval. Protože třeba já jsem studoval práva, taky přišlo rozhodnutí, že práva dělat nebudu, ale nedostudoval jsem. Já jsem měl tlak velký jako v tom, že mě se opravdu nechtělo na tu základní vojenskou službu na dva roky. Jasně. A furt každý rok jsem dělal, zkoušel přijímačky na DAMU, na herectví. A říkal jsem si, že kdyby mě tam přijali, takže to by bylo jako, to by byla ta moje škola. A vedle těch práv jsem studoval souběžně konzervatoř Jaroslava Ježka, která mě vlastně jakoby připravovala na ty vždycky přijímačky na to DAMU. A já jsem postupně zjistil, že to je škola mýho života, ta konzervatoř Jaroslava Ježka. Kde vás učil mimo jiné Jaroslav Dušek? Jaroslav Dušek, ale především Hana Smrčková a především doktor Vyskočil. Ivan Vyskočil a paní Frintová, paní Válková a dokonce chvilku Jiří Suchý a vlastně parta lidí, který v tom komunistickém systému vlastně si udělali takový ostrůvek v Josefské ulici v Praze ve zvláštní škole, kde odpoledne vedli jakési kurzy pro pracující, takovou jakousi neinstituci uvnitř jakési instituce. A tam vlastně jsem cítil velký závan svobody a nějakého hravosti a touhy někoho něco opravdu naučit nebo pomoct někomu něco objevit. O tom mluvíte tak hezky, že to zní, jako kdybyste z toho čerpal
ještě dnes možná, nebo no, čím prostě jsem čerpal. Starší, čím jsem starší, tím víc si to uvědomuju, že tohle byla moje škola vlastně. Že to... Vy jste se pak na tu Damu dostal, to je na pátý pokus, jestli se nepletu. No, asi na čtvrtý. No, ale už jste tam nešel. Šel, já jsem tam šel a jsem tam byl jenom jeden semestr. Jasně, ale pak jste, jasně, chápu. A pak jsem panu doktorovi Vyskočilovi, který tam po revoluci si otevřel svoji katedru a chtěl mě tam vlastně. Tak jsem mu pak řekl, já už těch škol mám nějak hodně, já už musím něco dělat a už mi bylo, myslím, taky nějakých 28 nebo takhle, tak už jsem potřeboval spíš... Jsem takový ten syndrom, jaký má Bolek Polívka ve filmu Kalamita, prostě už potřeboval něco dělat, tak šel k té železnici. No. Vy jste říkal v jednom rozhovoru, že jste nechtěl být právník, ale uživit se hraním a kapelou, což je to, o čem se tu bavíme, ale mě by zajímalo, jestli bylo vždycky jednoduché se uživit hraním a kapelou. Prvních 10 let ne. Pak samozřejmě, že to by bylo potřeba vždycky dělat i nějaký jiný práce. Dělal jsem i jiný práce. No. Jako po té revoluci v těch devadesátkách jsme prodávali noviny a já nevím, taky jsem dělal černýho taxikáře. A, černýho taxikáře? Jo, jsem dělal ještě za bolševika. A to bylo zajímavé taky. No. A všechny možné práce jsem dělal, co se namanulo, tak jako... jako ta touha byla, jako, abych dělal to, co chci, což znamenalo hrát divadlo, dělat filmy a písničky. No. Ale občas možná vedle toho dělat ještě něco, abyste mohl dělat to hlavní, protože no, to jinak nešlo. No tohle to bylo to, kam jsem mířil. No. Vlastně co vlastně mám teďka, to čím se živím vlastně teď, tak tím jsem se živit chtěl, no, tak tak to bylo. No. Ale vy jste tehdy taky pracoval v rádiu, jestli se nepletu. No. Jako doktor Vinetu, myslím, ano, ano, se to jmenovalo. Ano. Dělali jste takové ty, dnes by se tomu řeklo prank cally, čili takové jako mysteriózní telefony někam na netušící, nic no. netušící posluchače. Ale nejen to, my jsme dělali různé věci, my jsme vlastně jako se snažili tvořit nějaký takový zvláštní svět. Který ne úplně odpovídal jako té realitě zaběhaný. Takže my jsme tvořili takový rádio, jako spíš takovou představu o rádiu jsme vytvářeli, jak to tam asi vypadá. Součástí toho byly i tyhle telefonáty nějaký, no, ale to bylo taky něco, co jsem vlastně nechtěl tak úplně dělat z prvního nějakého rozhodnutí a říkal jsem si, tak dobře, když do toho jdou kamarádi jako Jarda Dušek nebo Lumír Tuček, Lenka Vychodilová, tak to asi bude zajímavý a bude to dobrý, tak jsem si říkal, když nemáš co jiného na práci, tak to přece dělej naplno a ukáže se. Ale to byla asi hodně volná doba, spousta volnosti, bylo to inspirativní, bylo to, že jste mohli experimentovat, mohli jste si vymýšlet, mohli jste si hrát trošku možná bez hranic tehdy v tom rádiovém prostoru. Z toho dnešního pohledu to bylo opravdu vzácný, jo. Ale tehdy nám to připadalo, že taková je doba a že to je přirozený, že prostě si budeme hrát, když lidi to baví, jakože, kromě teda těch, co to platí, že? ale tak, když to lidi poslouchají, ale našli se i takový, který chvíli jako to platili a to byl vždycky velký dialog jako mezi tím, jestli to bude komerční nebo nebude komerční. A tak tohle asi nemohlo být úplně komerční. Nebylo. To bylo vlastně velmi velkorysý od lidí, kteří to platili, protože tam se čekalo, že se to třeba v něco komerčního vyvine. Ale to už my jsme tak tušili, že pokud by se to v něco komerčního vyvinulo, tak už bychom to asi nedělali. No. Vlastně jsme byli svým způsobem dost drzí, co se týče vztahu k nějakému chlebodárci. Jak jste se vlastně dostal do divadla Sklep? No, přes rádio Limonádový Joe. To byl další krok. Protože do rádia Limonádový Joe přišli někteří kolegové ze Sklepa a pak vlastně já jsem s nima... Vlastně původně jsem do Sklepa dal Ferovi Burdovi a Ondřejovi Trojanovi napsaný tři scénky
a oni je hráli, takže já jsem do sklepa vlastně vstoupil nejdřív jako autor, nečekaně jako vlastně scenárista. Scenárista, jasně. No, to byla scénka mezi továrníkem a dělníkem, kterou jsme potom natočili s Ondřejem Trojanem někde na internetu. A tyhle ty tři scénky oni hráli na vánoční besedce. Hmm. A pak jsem tam šel pokřtít CDčko Vykopávky a naučil jsem se mysliveckou historku a to jsem vlastně vstoupil do sklepa pak, jakože už jsem jí tam pak začal hrát. A dlouho jste vydržel ve sklepe? Nepočítal jsem to, ale třeba 10 let to určitě bylo. Nebo pak... Tohle bylo taky něco, co vám zmínil jste Davida Vávru na začátku, čili to jsou zjevně přátelství, která jakoby trvají, ale je to něco, co vám to dalo? No, stejně možná jako ta konzervatoř, o který jsem mluvil, ta Lidová, ty kurzy pro pracující, tak sklep byl taky taková líheň, skrz kterou ostatně prošlo, já nevím, desítky, stovky lidí, který pak, já nevím, Eva Holubová, že jo, tam byla, Ivana Chýlková byla ve sklepě třeba, jako, fakt těch lidí je mraky. A ta atmosféra toho sklepa, ta taková ta líheň, myslím si, že ten praotec David Vávra za to může hlavně, že všechny ty lidi tak jako propojuje, pospojuje nějakou zvláštní vzájemností a takovou jako podporou a vírou jako udělat něco novýho, něco jako změnit a i kdyby to mělo být to nejstrašnější, nejtrapnější klišé, tak přece jenom ta víra v to, že i tímto nejtrapnějším, nejstrašnějším klišem můžeme změnit svět, je nějakým způsobem posuvná. Jako. Tak to třeba cítím z toho sklepa jako velký dar. Pracujete s kliše? To každej. Samotáři byli pro vás zlom v té kariéře. To bylo asi období, po kterém jste si už mohlo hodně vybírat. Předtím to asi tak jednoduché nebylo. Neunavuje vás už o nich mluvit? Vzpomínáte na ně rád, nebo je to takové 20. výročí na 20. výročí? Tak se mě znovu zeptejte a já to přečkám, ale už nechci. No to je zajímavé, jak se na to ptáte, ta únava z toho mluvit o samotářích se tak vždycky, jako vlastně měl takový vlny, jakože říkal, tak to už celý život budu jenom se bavit o samotářích. Musím udělat něco, aby mě si ty lidi nespojovali jenom s tímto filmem. Tak tohle byly roky, který jsem tohle řešení v sobě měl. Pak jsem si říkal, ježišmarja, kde bych byl bez samotářů přece, jako co blázníš, jako, že jo. Takže to tak jako má to takový vývoj, ten vztah k tomu filmu je. Samozřejmě, že bezesporu musím jenom poděkovat za to, že se mi tohle přihodilo, že jsem takovýhle film mohl natočit a potkat lidi, kteří ten film dělali. A že to je vlastně jako velký štěstí, když člověk jako vlastně zjistí, že v té své filmografii má nějaký kultovní film, jako to, ty samotáři bezesporu jsou bylo to šťastný. No. Na druhou stranu, vy jste získal za samotáře Českého lva, pak jste měl spoustu dobře hodnocených filmů, Horem pádem, jejich spousta, to má nedávno, ale pro spoustu lidí prostě asi budete pořád ten vyhulenec ze samotářů Jakub. To už je jejich příběh a ne můj, ale jako, no, tak dobře. Tak jako... Spíš mě zajímá, jestli třeba tohle, vy jste to zmínil, že pro někoho prostě budete furt jenom na té sinusoidě, je to nahoře. Ano, no. Tak jestli tohle to jako vlastně vnímáte v lidech, že to tak je? Už ne, ale myslím si, že už jsem udělal dost nějakých ještě věcí jiných, abych nemusel být v očích těch lidí spojovaný jenom a pouze s touto rolí. Jo. Tak já jsem to asi takhle jsem to řekl možná příliš, ale jako přece jenom. No, tak myslím, že to už je za mnou. Ta obava, že si mě budou spojovat jenom s tímhletím. David Ondříček říká, že jste si film ukradl sám pro sebe. To řekl? Ano, to řekl. Vnímal jste to tak? Mm.
že tam třeba jsou některé jiné a silné postavy, možná hlavnější postavy, a že vlastně to, co vy jste do toho vnesl, trošku jako něco možná svěžího v té době, že prostě nějak jako, že jste si to prostě ukradl pro sebe. On, jestli to řekl, tak to určitě nemyslí zle, ale... ne, on to myslí, on to myslí dobře, on to myslí tak, že prostě to tak bylo. Jo, jo. No, každý herec se snaží vždycky vlastně nějak pro tu svoji postavu udělat co nejvíc. A já, když jsem si poprvé přečet scénář těch Samotářů, tak jsem si říkal, tohle je nejlepší postava, jako tato, kdo bude hrát tohle, tak slízne smetanu celého toho filmu. Jo. Ale kdyby ten režisér vlastně nechtěl, tak ten herec to neukradne, jako, jo. Nebo, když budu mluvit touhletou Davidovou terminologií. Takže myslím si, že vlastně asi to... byl takový jako vzájemný proces. Já si pamatuju, třeba my jsme tam měli jednu scénu, třeba co je v tom taxiku ta scéna, tak ta byla nakonec těsně před spuštěním natáčení škrtnutá ze scénáře. A já jsem strašně tlačil na Petra, Zelenku. Myslíte tu scénu, kde jste vyhozen z taxíku? Ano, ano. A říkal jsem jako, ježišmarja, to tam musíte vrátit, jako a to, tak to. A kdy, není čas, kam to dáme, jako... ještě tehdy točilo nádherně asi, já nevím, 60 natáčecích dnů, dneska se točí 20, že jo. A oni, no, nemáme jako natáčecí čas, kam to dáme, a nakonec teda se to tam vrátilo. A takže se vracím k tomu, že každý herec určitě bojuje za to, aby vlastně pro tu postavu získal ten nejlepší vlastně nejlepší prostor, jo, pro tu postavu, ale zároveň bychom měli vždycky vědět, že jsme nositelé příběhu nějakého, že vyprávíme příběh, a Samotáři jsou příběhem opravdu několika vedle sebe stojících singlů, takových, nebo prostě polosinglů, nebo zrovna něco mezi tím, a jako tohleto je důležitý vědět, že vyprávíme takovýhle mnoho příběh. No. Na kterou roli jste opravdu pyšný? To záleží, jako, jak tu píchu vezmeme. Jo, teďka vlastně řekněme, že jakoby jsem-li řemeslník, který má pocit jakoby z dobře vykonané práce, a řekne, podívejte se, tohle se mi povedlo, jako jo, tak není to pícha ještě, jako jo, takže pokud se ptáte na tohle tudy, tak bych klidně tam dal tuhle tu roli toho Jakuba. Pak, když půjdu zpátky, tak toho Tomana, a Františka s Horem pádem třeba. Zastavím se u toho Tomana. Jak se vám tahle postava, která je jakoby nečernobílá, komplikovaná, hrála? Jak se vám do ní dostávalo? No, to bylo nejnáročnější na tom bylo to, že jsem věděl, že ten člověk opravdu žil, že to nebyla postava, kterou si vymýšlíme, kterou tvoříme jakože jako z nějaký fantazie, ale že tady jsou reální kořeny a že ten člověk má za sebou nějaký příběh a že změnil osudy spoustě lidem, a to některým v kladným slova smyslu a některým, což jsem se dozvěděl třeba až i potom, že možná nevíme, jestli opravdu nemá na rukou jako krev ten člověk. Jo. Takže nějaká zodpovědnost k tomu vlastně, tak já vyprávím opravdu svým tělem, svýma jako nějakýma emocema, budu vyprávět příběh někoho, kdo opravdu skutečně žil, tak to, a není to tak dávno, jakože nějakých prostě 50., 40., 50. letech. Tak tohle bylo na tom takový jako nejvíc zavazující, no, řekněme. No a pak samozřejmě četli jsme prostě mraky nějakých výslechů STB a nějakých materiálů a všeho možného. Bavili jsme se s lidma, s historikama, a bylo to vlastně, že to nebyla práce jenom nad scénářem, a nevycházeli jsme jenom ze scénáře. I pro vás ten příběh
ničím aktuální dnes. Ondřej Trojan sám o tom mluvil poměrně často, že pro něj vlastně ten příběh je přenosný v dějinách, no, a i do dneška pro vás taky. Bez zesporu, no, tak je to samozřejmě v konečných důsledcích o touze pomoci, po tom ovládání jiných lidí, a to je tato touha, to je nemoc, že jo, vlastně nebezpečná může být a je věčná, no. Vaše rodina si za minulého režimu docela zažila, řekněme, v uvozovkách, eufemisticky řečeno. Jak tohle vás třeba ovlivnilo v tom pohledu na tuhle postavu? Nejenom, ale jako vnímal jste to nějak? Tak rozhodně jsou v naší zemi rodiny, které to měly mnohem horší než naše rodina, to je bezesporu potřeba říct, ale určitě nejsme rodina, která by nějakým způsobem profitovala jako z toho totalitního režimu, spíš naopak. Ale tam u nás byl vždycky vlastně takový jasný názor na to, že rudej bordel prostě, jako to bylo jedno z prvních takových spojení, který jsem říkal jako malý dítě, protože jsem se naučil od dědečka, máma mě vozila po litoměřicích v kočárku, a já jsem křičel prej udej boudeu, že to je udej boudeu. A tak jako to bylo takový, jako máma měla strach, že to jako někdo slyší. A nevím, no, tak to jsou taky jako spíš jako vtipné věci, no, ale samozřejmě měli jsme tam i třeba brácha mý prababičky byl 8 let zavřený v uranových dolech, jako, protože byl pilot v tom, v Anglii za války, a to stačilo jako důvod, že jo. Váš dědeček zemřel, když vám bylo 13, je to tak, ale byl pro vás hodně důležitý. No, hodně, no. Čím pro vás byl důležitý? Tak to byl takový taková postava svérázná, měl jako zahradu a tam měl takový altán a vyřezával tam loutky a vyráběl luky a praky a staral se o kytičky a dělal lodě a neměl syna, ale měl mě jako vnuka a vlastně mi tak jako přijal a já jsem k němu úplně jako vzhlížel, musím říct, že vlastně on byl, navíc moje rodiče se rozvedli, když mi bylo 7 a on vlastně mi dost jakoby v té době toho otce jako pomáhal vlastně jakoby nahradit a hodně pro mě znamenal, byl to takový velký hrdina, no. Třeba když jsem řekl ve škole, že přepadení vojskama Varšavské smlouvy nebyla nějaká pomoc, ale opravdu přepadení, tak pak byly telefonáty, které naznačovaly, jakože si mám dávat pozor, že bych se taky nemohl dostat třeba na střední školu. Máma to řešila a to, tak si mě tenhle děda vzal a řekl, hele, jako je to pravda, říkej to dál, nelži. Ale důležitý je, že až se tě budou ptát, odkaď to víš a kdo ti to řekl, tak musíš jít vždycky, že jedině a jedině já. Jako jo. Takže on vzal na sebe tu zodpovědnost a osvobodil mě jakože v tom smyslu, že já tu pravdu můžu říkat, jako, ale jakože on bude ten, kdo ponese ty důsledky. A to já jsem jako 7letej tehdy, nebo kolik mi bylo 9, když tohle se stalo, tak jsem cítil, co ten děda jako dělá za krok vlastně. Vnímal jste to, že to je, že to má nějaké gravitas, řekněme, že to může mít pro něj následky? No to tak on už věděl, že už jako, protože pracoval jako pomocný dělník v chemičce, přestože uměl 6 řečí a vyhodili ho z armády a byl jako opravdu jako už mu toho moc udělat nemohli, myslím. Takže vlastně... No tak jako, já nevím, podle mě vždycky... Jako... No samozřejmě, no, ale tak za tohle to už jako... Nevím, no, v každém případě to udělal a dal mi tím víc, než si myslel, že mi dává, podle mě. No. Dal vám? No, inspiraci.
A nějaké hodnoty, něco jako hodnotově, čeho se třeba držíte, nebo? No, tak tohle to je třeba, jako když zůstaneme u tohohle příběhu, tak to je vlastně, jako vy jste moje rodina a já tady stojím prostě a já prostě jako beru zodpovědnost za to, co se teďka stalo a já vás chráním a přesto přede všechno nemusíte žít ve lži, nebo právě proto nemusíte žít ve lži a můžete říkat pravdu prostě. Hmm. Vy jste se poměrně ostře dřív vymezoval proti Agrofertu, proti Andreji Babišovi, byl jste součástí takového toho bojkotu Agrofertu s vaší kapelou. Hmm. Je tenhle ten politický pohled a tahle ta slova něco, co s tím letím nějakým způsobem třeba souvisí, nebo s tím vším, o čem se bavíme předtím? No, může to, no, pravděpodobně souvisí, no. Já jsem akorát nechtěl, abych měl pocit, že hraju na nějakých akcích, které by se případně dali vykládat, jako, že to jsou jako politické akce, no, že to je podpora prostě, pokud je tady někde nejasný, kdo je vlastníkem toho Agrofertu, tak pak pokud ten Agrofert je někde jako sponzorem jako v nějaký kulturní akci, tak se najednou ocitávám ve střetu zájmu svého vlastního zájmu já sám, jako když tam vystupuju, jako, tak to prostě jsem nechtěl, chtěl jsem být prostě konzistentní. No, tomhletom. A politika je něco, co třeba osobně řešíte, co třeba vnímáte, co se děje, vnímáte to, vadí vám to? No tak půjdu k volbám samozřejmě, to je, takhle to řeším, ale jako, že bych aktivně chtěl vstupovat do politiky, to nechci. Což to jsem asi ani nečekal, ale třeba byste mě překvapil. Ne. To já si myslím, že na to nemám ten talent, teda jako, a ani nemám tu touhu tak po té moci. Jako. Jste herec, ne? to je dobrý talent pro politiku. Pro politiku. No, tak já myslím, že na to člověk musí být ještě víc než herec. Jako to je jedno. Politika je, myslím, že je to něco, co doufám, že nebudu muset nikdy jako dělat. No. Hmm. Vám bylo v červenci 55. Cítíte se na ten věk? Asi jo. Nebo takhle, nevím, nějak mě to nezatěžuje, je to nějaký takový číslo. Vlastně si jenom... Doběh jsem číslo toho festivalu Karlovarského. Ano, tady to není, ale tamhle to je. No. Vždycky to měl o rok víc a teď díky té pandemii jsme se srovnali na tý 55. Spíš se tam, jestli ho nějak jako vnímáte, jestli ho třeba sám pro sebe řešíte. Je tady pořád ta mladá postava Jakuba ze Samotářů vedle. No, po ránu je to samozřejmě cítit víc než večer. Večer jsem mladší vždycky, po ránu jsem starší. No. A než se to tělo rozejbe vždycky. Hmm. Jsou teď nějaké filmy, které točíte? Je teď něco, co připravujete? Poslední, co jsem točil, tak jsem točil takovou jednodenní roli ve filmu Betlémské světlo, který připravuje Honza Svěrák. A jinak já teď jsem se fakt jako soustředil celý rok na dodělání té desky s kapelou, která by měla být po prázdninách, nebo někdy v září, v říjnu. A nemám vůbec žádný filmový projekt, nemám nic, jen tak jako si říkám, jestli třeba bych nezačal třeba i psát nějaký scénář, nebo takovýhle pro, jako pro, to. Pro sebe, že byste se začal. No, ale... A je to tím, že nejsou nabídky, nebo? Ale jako jsou taky někdy. Nebo se vám to nelíbí? Ale, no tak já vlastně tam mám docela jako splněný ten sen už, jako jo. Proč jsem to chtěl dělat a tohle, co se mi přihodilo, co jsem natočil, vlastně mi to jako svým způsobem i stačí, jako jo, k naplnění nějakého smu. Jako, že už byste ani nemusel dál hrát. Umím si to představit, že už třeba v životě nebudu stát před kamerou. Umím si to představit. Ale umím si stejně tak představit, že ten nejlepší film mě ještě teprve čeká. Jo. Takže a jsem šťastný, že si umím představit obě tyhle ty dvě věci. Jo. Mě vlastně překvapuje, že říkáte, že jste si splnil ten svůj sen už. Hmm. A to je vlastně hrozně hezký, ne? Že jako není moc lidí, kteří dokážou v určitou chvíli svého života říct, splnil jsem si svůj sen. Zvlášť pokud je takhle jako profesní. Nevím, herci a hudebníci.
No tak protože většinou, jak ten život pokračuje, tak si furt člověk vysnívá něco dalšího a dalšího, takže má takový dojem, že furt ten sen není splněný. Pořád se na něm pracuje, pořád se buduje, pořád se musí plnit. No. Ne, je to určitě správně, člověk si má něco přát, jako to, to je dobře. No. Ale taky si myslím, že je dobrý, aby si někdy řekl, teď se mi to vlastně splnilo, tohle jsem si přál a ani jsem si nedokázal vysnít, že to bude takhle na druhou, na třetí splněný. Jako, že jo. Máte ještě chatu v Thajsku? To nevím, to, až tam přijedu, tak uvidím, jestli stojí. Nebo měla by tam být, jo, teoreticky. Myslím, že tam je. No. A kdy jste tam byl naposledy? Před rokem a půl. A těšíte se tam zpátky, nebo... No, pravděpodobně tam budu muset něco opravovat na tom a tak. Jako, ale... Já jsem totiž z některých rozhovorů s vámi měl pocit, že to je takový, jako, že váš vztah k tomu místu se trochu měnil časem. A že vlastně nevím, jestli se tam třeba ještě teď pořád budete těšit. Jo, budu se tam těšit vždycky. To je takový druhý domov vlastně. No. Když už jako, máte v životě nějaký místo, s kterým jste nějak spojený, tak se tam vždycky rád vracíte. To jsem o tom přesvědčený. A proč vůbec právě tam? Ale tak stejně tak, jako se třeba vracím rád do Litoměřic. Jinak, proč jste si vybral právě Thajsko? Já myslím, že ten David Ondříček mě tam zatáhnul. Jako. Ukázal vám to místo. To byl, no, ale vůbec i mluvil o tom Thajsku a furt tak jako říkal, tam musíš, to musíš vidět, to je krásné. To, myslím, že tam jako vlastně zvyklal mě ten David asi. No. A je to... Mě napadlo, jestli to je místo, kde byste třeba chtěl prožít stáří, ale možná, že to je... No, je to dobrý, že tam je teplo. Když člověk starý a nefungují mu klouby, tak to říká spousta těch starců, že Thajsko, teplo, klouby, stáří. No. Ale s tím záměrem jste si to nekupoval? Ne. To vůbec. To, se záměrem nějakého stáří ne. Já myslím, že ten záměr, to bylo čistě bláznovství takový. Jako. Máte rád tamní lidi? Mám. Oni jsou hrozně usměvaví a otevřený a takový jako mají vlastně srdce na dlani a je to mám, no, ale tak jsou mezi nimi taky svině, stejně jako tady. Máte rád tyhle lidi nebo tam ty lidi? Všichni jsme jako nějaký lidi nakonec. No. To je pravda. A kde se tam budete vracet? Já budu mít čas nejdřív tak někdy v únoru, v březnu. A do té doby koncerty? Do té doby to, no tak záleží, jaká bude situace. Taky se ukáže. Možná, že po volbách nám to zase utáhnou. To je možný, jako, no, ale do voleb si myslím, že budeme hrát. No. Tak ať se vám dobře hraje. Tak děkuju za rozhovor. Já moc děkuju.